Čau, tady Honza, vítám tě z Nového Města nad Metují. V dnešním díle se podíváme do manufaktury značky Robot. Právě se nacházíme před dveřma do manufaktury značky Robot, kde bychom se měli podívat na celý proces výroby hodinek, tak doufám, že nás pustí dovnitř. A už. Aha, dobrý den. Dobrý den, já vás zdravím. Mě těší. Tak se nacházíme právě uvnitř manufaktury s paní Renatou. Těší mě. A která mě tady vlastně provede celým tímto procesem od vlastně začátku výroby až po to, kde se hodinky kompletují. Určitě jsme v nějakým čistým provozu a jestli se můžu zeptat, dostal bych od vás taky plášť? Určitě. Poprosím. Děkuji. Jako jeden z vás. Ráda. Kde mě vezmete jako úplně první? Kde začneme? Začneme tam, kde to tady v mém městě začíná, ta výroba, a začneme v konstrukčním oddělení. Tak, nacházíme se v konstrukčním oddělení u nás v Novém Městě nad Metují ve výrobě a představila bych vám tady mého kolegu Petra Dresslera. Dobrý den, zdravím vás. Dobrý den. Umí spoustu věcí, které jsou absolutně nezbytné pro to, aby jsme hodinky byli schopni vyrobit a aby jsme byli schopni vyhovět klientům, když si přejou nějaké přání, nějakou úpravu na hodinkách, udělat nějakou privátní zakázku. Jo. Jak dlouho je potřeba času od toho prvotního návrhu až po ten jako finální design? Tak a bavíme se o vzniku nového modelu? Nebo bavíme se třeba o té kustomizaci. Co se týče návrhu pro klienty, tam většinou nejvíc času na začátku stojí ta rozvaha samotného klienta, co vlastně chce. Někdy dá jednu, někdy dá 2, 3 idei, co má rád, co jsou nějaké jeho signifikantní a oblíbené prvky, monogramy, jestli to závisí na koníčku, rodině, nějakém výročí, práci. A od toho se pak odvíjí množství návrhů, které pro klienty zpracujeme, takže se můžeme pohybovat s monogramem na půl dnu, kdy vzniknou třeba 2, 3, 4 návrhy monogramu na vteřinku, až po klidně i 2, 3 týdny práce, když to je hodně náročná úprava hodinek. A jak dlouho třeba je ten vlastně, to jsem možná přeskočil tu otázku, jak dlouho je třeba samotný vznik toho modelu? Jak dlouho trvá, než se Když jsme se rozhodli uvést na trh nový produkt, tak optimální čas je zhruba rok. Jo, je to nějaká fáze přípravy, rozvahy toho modelu, hledání toho optimálního designu. Potom potřebujete zhruba 3 měsíce na to projít si nějakým kolečkem hledání prototypu. Pokud je tam něco inovativního na tom modelu, tak to musíte prostě odtestovat, najít třeba kooperanty, kteří vám vyjdou vstříc. Vznikne 3D a 2D dokumentace k tomu danému modelu a pak je tam takové období, kdy čekáme vlastně na dodání těch surových polotovarů z obroben a v momentě, kdy nám přijdou ty surové polotovary, pak začíná práce zase u nás na dokončení povrchových úprav, barevnosti, pak montáž prototypu, testování prototypu a pak až samotné skládání hodinek na základě objednávky. A tohle z toho opravdu minimálně ten rok stojí. Prvkem, který se upravuje, je vteřinová ručka, barevnost hodinek, číselník můžeme změnit v malém detailu, například dotiskem, ale i absolutní změnou a přestavbou číselníků, barevností pouzdra, gravírováním rytím do pouzder. Další oblíbené jsou i dekorace na zadní sklíčko, potisky, gravírování, výkladněnování. Takže kdybych chtěl něco změnit na svých minorech k mému 25. výročí od svatby, tak mi to určitě dokážete udělat. Určitě. Tak teďka už máme za sebou návrh hodinek hotovej. Jak pokračuje dále cesta hodinková? Kde mě vezmete? Vezmu vás do dílny, kde dokončujeme mechanicky ty jednotlivé díly, které nám přichází jako surové polotovary. Super. Pojďte za mnou. Tak jsme v místnosti, kde se dělají dokončovací práce. Co všechno se tady vlastně dokončuje? Tady v té dílně dokončujeme mechanicky povrchy jednotlivých polotovarů. Já se tady půjčím od kolegyně Markéty na ukázku surové pouzdro hodinek IDA, které k nám přijde v CNC kvalitě z obrobny, tak jak nám to švýcarský partner dodá.
A na takovémto pouzdře, které vypadá zdánlivě ideálně, je ještě mnoho hodin práce, jak tady zrovna kolegyně Markéta brousí a piluje vlastně. Je potřeba odladit ostrost hrán, veškeré nerovnosti a připravit ten povrch pro další mechanické operace, kterými v tomto případě bude tryskání keramickými částicemi. Kolik je potřeba času na dokončení jednoho takového pouzdra? Máme jednodušší, složitější modely, takže ten čas je tam zhruba od 2 do 4 hodin na každém pouzdru. Kde mě vezmete teďka? Tak tady máme dokončený ty díly jednotlivý mechanicky a potom je dokončíme ještě esteticky těma povrchovými úpravami, jako jsou galvanické pokovení nebo lakování v lakovně. Tak půjdeme do lakovní. Jo. Co se týče barev, ty si mícháte sami nebo máte někoho, kdo vám třeba míchá ty barvy na míru? Pro lakovnou nám míchá na míru náš partner, který se pohybuje v odvětví autolaků a má neuvěřitelnou škálu barevnice různých typů laků, jak lesklých, tak matných. A skutečně mi namíchá naprosto jakoukoliv barvu si přeju. Takže pokud má klient nějakou speciální prosbu, tak mu vyjdeme vstříc. Jo, takže kdybych chtěl barvu Miami Blue z Porsche, tak vy mi uděláte hodinky a budu tam mít prostě barvu Miami Blue. Není problém. A z mý 911 třeba. Tak právě teďka v ruce držím luminescenční stříkací barvu a nevěřili byste, že taková plechovka může stát klidně i 100 000 korun. Takže hodinky mám teďka vlastně vydesignovaný, některé prvky mám už třeba nabarvený. Jaký další technologie používáte, kde mě můžete ještě, co mi můžete ještě ukázat? Můžeme vám vyjít vstříc například i v kombinaci barev luminescence, a to jak ve variantě luminescentních barev, které patří dovnitř do hodinek, které jsou takové pudrové svojí strukturou, anebo naopak luminescenční barvy, které patří do exteriéru těch hodinek, takže například dekorace na korunce, na lunetách, a tam je to trošku zase o jiné technologii, nežli ten pudr, co patří dovnitř. Můžeme se na to podívat k nám na montáž. Super, jdeme se podívat. Nacházíme se v hodinářské místnosti, kde máme ještě další 3 dekorační technologie, které vám teďka ráda představím. Kolegyně, jak můžete vidět, vykrývá ty jednotlivé komponenty luminescenčním pigmentem. Pro naše hodinky používáme luminescenční pigmenty od společnosti Superluminová. Je to jedna z nejlíp a nejintenzivněji svítících barev. Zase máte možnost vybrat si různou škálu barev a i ta emise se liší, může vám to vyzařovat modré světlo nebo zelené světlo. Výhodou je, že se dají i míchat, takže pak zase, když by klient měl nějaké přání, tak mu můžeme objednat barvu. Namíchat něco mezi modrou a zelenou. Může být. Jo. Včetně toho vyzařování. Koukal jsem, že jednou z technik, kterou dekorujete, je i rytí. Jestli tady můžu si půjčit tady můstek, ručně vyrytej. Dokázal byste mi něco říct i k tomu? Kolega Filip Krupička ovládá techniku rytí, a to nejenom do měkkých materiálů, ale i do tvrdých, takže tady už v naší dílně vzniklo několik pouzder s ornamentem ručně rytým. Návrhy si taky zpracovává kolega sám, pak většinou necháme schválit klientem a pokud souhlasí, tak mu vznikne unikátní rytina. Bohužel vám tady žádné hodinky neukážu ryté, protože většinou takovýhle kousek má už klienta buď předem, nebo je velmi rychle pojadán po dokončení. Takže co se týče tisku, co všechno si můžu nechat na číselník svých hodinek vytisknout? Na číselník a nejenom na číselník. Ta rozmanitost je opět velmi široká. Dělali jsme individualizace, například pán nám poslal fotku nějaké krajiny, kde tu krajinu projel ve Spojených státech celou na kole, takže jsme mu přenesli tu fotografii do skici a s tím sloganem si ji nechal natisknout na zadní sklíčku hodinek. Na číselník velmi oblíbený, to určitě můžu říct, protože naším ambasadorem je i pan Kinský, tak tomu jsme tiskli jejich rodový erb. Bůh, čest, vlast, to je heslo rodu Kinských a lvička jsme dělali klientovi, tohle je náš investor a majitel společnosti Robot, pořádá závod oldtimer, závod veteránů po Evropě, takže i pro vítěze toho závodu jsou připraveny individuální hodinky, tak tady je například ukázka loga.
ale cokoliv je vám v oblibě, tak je možný nechat si zpracovat grafiku a použít tu grafiku pro tisk, jak na zadní spol, tak na číselník. Mně osobně se to zdá strašně fajn, že ty hodinky jdou takhle, nechci říct lehce customizovat, ale že mají takové možnosti, protože dokud je Robot Watch ještě mikrobrandem, tak je toto možné, až budou sériově vyrábět 100 000 hodinek, tak už si myslím, že to možné nebude. Takže objednejte si svoje hodinky právě nyní. Teďka se dostáváme, aspoň pro mě, k té hodně zajímavé části, a to je kompletace hodinek. Já vím, že používáte strojky od La Joux-Perret, což je švýcarský výrobce strojků. Trošku bych osvětlil to, že používáte, nemáte vlastní manufakturní strojek, ale že používáte jakoby cizí strojek. Určitě je na tom spousta práce, že jo? Je. Ty strojky vlastně, když byste chtěl koupit identický stroj, který my máme v hodinkách, tak ho nekoupíte. Máme tam na každém strojku v určitém poměru a podílu nějakou úpravu, na které spolupracujeme se společností La Joux-Perret. Ať už se dekorujou můstky, ať už se dekorují rotory, ať už se... Kalconizace můstku z přední strany, změny datových věnců, které v podstatě majoritně vyrábíme my pak u nás, a rotory, customizace. Takže to není, že vezmete prostě strojek a jenom ho dáte jenom nákupka. Je tam zatím hodiny a hodiny práce. Přesně tak. Teď mi napadá taková zajímavá otázka, díky té vaší vlastní kustomizaci, individualizaci, jak moc dopředu vlastně skládáte ty strojky, anebo jestli to děláte přímo, až vám dojde objednávka na ten konkrétní model? No, u nás dopředu hodinky neskládáme a nechystáme a opravdu čekáme až na došlou objednávku, protože zhruba 80% naší produkce je individualizovaných, takže vlastně to, co bychom složili v nějakém formátu standardu, tak bychom pak museli předělávat a rozebírat. Takže ten cyklus u nás je takový, že v momentě, kdy tady dokončíme přípravu všech těch dílů, včetně těch případně jako identických pro ty klienty, tak podle došlé objednávky díly vychystáme a jdou k hodinářům na montáž, na sestavení hodinek. Potom, co jsou hodinky sestaveny, tak u nás zůstávají ještě minimálně 14 dní, protože na nich proběhnou standardní zkoušky, což je testování vodotěsnosti a testování chodu hodinek. Měří se záznamy před, nebo vlastně těsně po dokončení a pak před expedicí, aby bylo všechno v pořádku, aby jsme měli jistotu. Super, mně to připadá strašně zajímavé. Tak tady vidím, že máme před sebou nachystanou už hotovou objednávku. Takhle nějak to asi vypadá, když vám prostě ta zakázka přijde a vy ji vychystáte, že jo? Přesně tak. Máme specifikaci, podle kterého naši hodináři vědí, co mají vlastně skládat za hodinky, co tam je buď standardní nebo změněný pro klienta. Pak pokud jsou všechny díly dokončený, tak se vychystají do takovéhoto platíčka a jsou připraveny pro montáž. A tento rozsyp, který vlastně vidíte už v dokončeném hotovém produktu smontovaných hodinkách. Takhle nějak vypadají hotové hodinky. Tak já bych vám chtěl v první řadě poděkovat, že jste nás tady vzala tímto ateliérem, manufakturou značky Robot. Bylo mi potěšením a jsem ráda, že jsem vám mohla ukázat, na čem tady mý kolegové každý den pracují. Tak tohle byla manufaktura značky Robot. Dle mého názoru se jedná o opravdu kvalitní české hodinky, za kterýma stojí kus lidské práce. Vy mi dejte vědět do komentářů, jak se vám líbí značka Robot a my se uvidíme u dalšího videa. Já jsem byl Honza a tohle byl Watch Talk. Ahoj!